Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dalšího úžasného rozhovoru. Dneska máme ohromnou čest, že tady můžeme přivítat Andrewa Barnese. Andrew je celosvětově uznávaný psycholog a vlastně coach intimity, tantrického milování, bodyworker a taky vztahový coach. A dále bych vám ráda představila Moniku Amaje-Trčkovou, transformační koučku pro ženy, která se uvolila, že nám dneska bude překládat vlastně rozhovor s Andrewem, protože je taky dlouho na tantrické cestě, takže sama by k tomu měla co říct. A s Andrewem se dobře zná. Pokud se neznáme spolu, tak moje jméno je Barbora Kravčíková a jsem expertka na charisma, ženskost a seznamování a nesmírně se těším, co nám přinese ten rozhovor. A jdeme rovnou na to a já se Andrewa zeptám, jestli by nám vysvětlil, co je vlastně podstatou jeho práce. Andrew, can you please explain what is the essence of your work? Ahoy, everybody. Nice to be here, and thank you for the invitation to have a conversation with you about all of these really important and really fascinating topics. Děkuji vám za pozvání a děkuji, že můžu mluvit o těch důležitých a fascinujících tématech. So that's quite a big question to ask. What is the essence of what I do? To be honest, I really don't know. Je to docela jako rozsáhlá otázka, co je vlastně podstatou mojí práce a abych byl upřímný, tak já vlastně nevím. I think that can shift and change depending on the situations that we find ourselves in life. A může se to měnit podle toho, v jakých se nacházíme životních situacích. But one of the things that I created a very long time ago, which is called tantric body de-armoring. Ale je tady jedna věc, kterou jsem vytvořil už před nějakou dobou a ta se jmenuje tantrické odzbrojování těla. I guess some of the essential elements of this particular body work is to support people to release physical and emotional stress from their bodies so that they can begin to explore tantric practices in a really grounded and safe and expansive way. Takže vlastně jakoby podstatou tady toho je, abychom dostali z těla různá fyzická nebo emoční omezení, tak aby potom lidé mohli zažívat tantrickou praxi vlastně zdravým a uzemněným způsobem. A lot of people want to explore their sexuality. They want to learn how to use their sexual energy as a platform for expanding their consciousness. They want to have these profound experiences that they see in movies or read in books, but they're not quite sure how to do that. Hodně lidí chce používat svoji sexuální energii, aby rozšířila svoje vědomí. A to znají z těch tantrických knih nebo tantrických filmů, ale vlastně nevědí, jak to udělat. And also their bodies and the nervous systems aren't quite trained, let's say, to know how to respond to these intense experiences. A jejich těla a jejich nervový systém vlastně není připraven na to, neví, jak reagovat na tyhle intenzivní zážitky. You know, was any of us taught at school how to cultivate and circulate our sexual energy in expansive ways and use that energy as a platform for awakening our consciousness more? Učili někoho z nás ve škole, jak používat svoji sexuální energii k rozšíření svého vědomí a k té osobní expanzi? Ne. And so most of us didn't have that learning or those experiences, and so the tantric body de-armoring is essentially designed to support our consciousness and our nervous system and our bodies to prepare themselves for going into these experiences in a safe and grounded way, as I said earlier. Takže vlastně to odzbrojování připravuje naše těla, aby tam vlastně začala proudit ta energie dobrým způsobem a abychom mohli zažívat tyto tantrické zkušenosti bezpečným způsobem. Okay. Že chápu to správně, že je to vlastně práce s energií. Jo? Tak jak vlastně Andrew přišel na to, že má vlastně otevřené schopnosti právě práce s energií, natož bytu sexuální? Do I understand right that this is the work with energy?
And so my question is, how did you find out for yourself that you have the ability to work with energy in the in the field of sexuality? Yeah, life has its ways of taking us on fascinating journeys, I guess, and mine has certainly had its share of those experiences. Život má určitý neuvěřitelný způsoby, jak nás vzít na fascinující cesty právě našimi životy. But basically when I was around 22 years of age, which was just a couple of years ago, Když mě bylo 22, což je vlastně úplně nedávno, I was at a very, very difficult stage in my life. Like I was at a point where I wanted to end my life. Tak jsem se nacházel v hodně složitý situaci ve svém životě, že jsem už uvažoval i o tom, že život skončím. And I actually had this is probably quite graphic, but I was about to commit suicide. And in that moment that I was about to take that action, I had some kind of an awakening experience. Já jsem vlastně byl v tom aktu, že spáchám sebevraždu a v tom momentu jsem měl zážitek probuzení. And I went into this very deep peaceful and calming state, something that I'd never experienced before because my mind and my body was just full of emotional pain and trauma. A já jsem se vlastně ocitl v místě naprostého klidu a míru, což se mi nikdy do té doby nestalo, protože moje tělo a můj nervový systém byl plný traumat z dětství nebo z minulosti a emoční bolesti. And I actually fell asleep for a couple of days. I was so physically and energetically exhausted that I slept for days. A já jsem usnul na několik dní, protože jsem byl energeticky úplně vyčerpán z tohohle zážitku. And when I woke up, I was in a what I call an expanded orgasmic state that lasted for about 2 weeks. A když jsem se probudil, tak jsem byl ve stavu takové rozšířené orgasmicity svého těla, která trvala 2 týdny. And at the time, I had no idea what was happening. I was working as a heavy vehicle electrician. I had a very different life to what I lead now. Tenkrát jsem vůbec nevěděl, co se děje. Jsem pracoval jako opravář nějakých elektrických vozíků. Měl jsem úplně jiný život než teď. But during that 2 weeks, I had some realizations about my life and about my family and about the universe. V tuto dobu, nebo v tom čase, kdy se stalo to probuzení, jsem si uvědomil spoustu věcí o svém životě, o své rodině. And after these 2 weeks, this expanded sort of euphoric orgasmic state left me, and my emotional pain came back, unfortunately, but something had changed in me. A po těch 2 týdnech se vlastně ten euforický orgasmický stav vytratil a vrátila se zase ta emoční bolest, ale už to bylo nějakým způsobem jiné, něco se ve mně stalo. And it really changed the direction of my life. At the time I was in gangs and I was drinking and taking drugs, and I stopped doing all of those things. And I started learning meditation, and I joined a men's group, and like life really took a different direction. Ale změnil se mi úplně život, protože já jsem předtím jako hodně pil alkohol, bral drogy, byl jsem v různých genzích, ale najednou mě to vedlo do meditace, do mužských skupin a do studování těch směrů. And so over the next several years I started doing, I was doing lots of healing work around my childhood and my family, but I was also doing a lot of yogic and meditation practices. I discovered Taoist and tantric practices, so I was doing all of these different types of practices for several years and felt a lot of connection to the energy that I was experiencing during these practices.
Takže potom několik následujících let já jsem dělal hodně práce, jak se zbavit určitého traumatu v dětství nebo jak léčit vztahy s rodiči, s rodinou, ale taky jsem studoval meditaci, tantru, taoistické učení a vlastně v těch učeních jsem začínala vnímat to spojení s tou energií. Začínala jsem hodně jako vnímat energii a učit se o tom, jak funguje. So that's like a very long story summarized into a few moments, just to give you a sense of, how it all started for me, I guess you'd say. Takže teď jsem to tak jako rychle vcucnul do takového krátkého příběhu, jak jsem vlastně s tím vším začal. Mm-hmm. A Andrew, o čem je podle tebe hlavně jakoby sexualita? Co to podstatný by vlastně o ní měli vědět všichni lidi na planetě? So Andrew, what is the basics of the sexuality? What is the most important thing which all people on this planet should know about sexuality? I think what's an essential thing for us to be aware of is that, most people are aware of the term self-esteem. Hodně lidí ví, co to je důvěřovat si nebo mít sebevědomí. But I think we also need to become very familiar with the term sexual self-esteem, which is, I believe, the foundations of our general self-esteem. Ale měli bychom taky začínat používat termín sexuální sebevědomí, což si myslím, nebo podle mě je to základ toho celkového sebevědomí. Very rarely have I met a person that has high self-esteem with low sexual self-esteem. Děje se to velmi málo, že by někdo měl vysoké sebevědomí, ale neměl sexuální sebevědomí. So we could look at it from the perspective that sexuality is an essential element of being human. It's more than just, we use our sexuality for more than just procreative purposes. It's a very deep, intimate and emotional and spiritual experience for a lot of us. Takže sexualita je vlastně taková jako základní věc vůbec toho bytí člověkem. Nepoužíváme sexualitu jenom na rozmnožování, ale je to takový úplně jako základ spirituální, emocionální a vlastně jako lidství. Sexualita. And even though it's such an essential and vital element to who we are as beings, a lot of us have what I call low sexual self-esteem. Takže i přesto, že je to taková jako vitální součást všech nás samých, tak zároveň vnímám, že hodně z nás má vlastně to nízké sexuální sebevědomí. And when I speak to lots of people around the world, most people didn't get really positive messages about their sexuality and about their bodies when they were growing up and in their social circles and in their education systems. Je to často proto, tak jak jako mluvím s různými lidmi po celém světě, že my jsme prostě nedostali to správné vzdělání nebo správné informace v našich kruzích, když jsme vyrůstali, buď to v rodině nebo ve škole. And so we grow up with this low sexual self-esteem, and because so many people have this issue, it's invisible to all of us. We think that how we are is normal. A proto máme nízké sebevědomí, protože hodně lidí vlastně takhle žije s tímhletím nízkým sebevědomím a my si potom myslíme, že je to normální. Vidíme to kolem sebe všude. And so I think one of the things that's essential for us is to become aware that maybe the reason why we are having sexual issues in our lives or making unhealthy sexual choices in our lives is because we have this low sexual self-esteem. Takže možná je čas, aby jsme si uvědomili, že to, že máme problém v sexualitě nebo že děláme nezdravé volby v tom sexuálním životě, že je to proto, že máme nízké sexuální sebevědomí. When I work with women or men that have sexual problems, like, for example, women are not able to orgasm, or they experience pain during sexual activity, or they feel numbness or burning sensations.
Když pracuju se ženami a i s muži, kteří mají nějaké problémy, například ženy nedosahují orgazmu, nebo je jim to nepříjemné při sexuálním styku, nebo zažívají určité jako pálení nebo zmrtvení, znecitlivění. Or they have low libidos. Nebo mají nízké libido. And for men, they may have premature ejaculation or erection issues, something like that. Muži mají třeba předčasnou ejakulaci nebo problémy s erekcí, něco takového. I always uncover that there's an issue with low sexual self-esteem. Vždycky, když se na to díváme do hloubky, tak jdu na to, že je tady problém s nízkým sebevědomím ohledně sexuality. And so one of the things that I'm very focused on the tantric body de-armoring retreats that I facilitate, and also the tantric full body energy orgasm retreats, is creating experiences and going on a journey where we're able to start to really rewire our sexual self-esteem so that we start to build it as a healthy foundation for the rest of our lives to be built upon. Takže my vlastně na těch svých retreatech toho odzbrojování anebo energetického orgazmu, to jsou moje retreaty, tak já tam vlastně učím lidi, jak přeprogramovat nebo přenastavit vlastně tohleto svoje sexuální sebevědomí, abychom mohli svoji sexualitu zažívat zdravým způsobem. And this very healthy, strong foundation is also an essential element for exploring tantric practices as I was saying earlier, in a really safe and grounded way, because to have those profound experiences, you need to be able to be held within your own nervous system and within your own consciousness. A aby vlastně cílem je, jak už jsem říkal, vybudovat takovou tu zdravou základnu v tom našem těle, potom pro ty vyšší stavy, pokud chceme vlastně pomocí sexuality rozšiřovat vědomí a pracovat tantricky. No, ono upřímně, teď se jakoby nabízí ta otázka, jak právě zvyšovat to sexuální sebevědomí, pokud třeba někdo v tuhle chvíli třeba se necítí být připravený ještě vstoupit do kurzu. Jo, je tady něco, co vlastně každý člověk pro sebe může v tuhle chvíli vlastně udělat, nějaký první krok, jo, a který vlastně je i bezpečný. Mm-hmm. So the question is like how we can increase the sexual confidence or self-esteem. Like if maybe someone, maybe there are some people who are not yet ready or decided to enter your workshop or your retreat. Is there a safe way how we can do it ourselves? It's really essential. I think even before you come to a tantric event, anyone's event, I think it's really important that we start doing a lot of healing and growth around our sexual self-esteem. Ano, kdykoliv, než vstoupíme na jakýkoliv tantrický retreat nebo prostě na jakýkoliv workshop tady toho tématu, tak je opravdu důležité, abychom začali léčit to naše sebevědomí sexuální a pracovat s tím. And one of the things that I get from people when I talk to them that have really healthy sexual self-esteem is that they're extremely good at communication and boundary setting. A jedna věc, když mluvím s lidmi, kteří mají to zdravé sebevědomí sexuální, tak co oni mají v pořádku, tak to je komunikace a že si umí nastavit hranice dobře. And they have a sense of knowing what they want, what's okay for them, what's not okay for them, and being able to communicate that to other people. Dobře vnímají, co chtějí, co je pro ně v pořádku a co pro ně už není v pořádku a umí to zdravě komunikovat ostatním. It's essential when we're developing healthy sexual self-esteem, we need to develop the skill. We need to become a black belt ninja in knowing what our limits are and being able to say no when we need to say no and saying yes when we're ready to say yes. Když pracujeme na tom svém sebevědomí sexuálním, tak se musíme stát takovými ninji v tom, abychom dokázali skutečně říct ne, kdy máme říct ne, a říct ano, kdy máme říct ano, a dokázali to rozpoznat. And so I would definitely recommend for everybody, including myself, getting better and better at being able to do these fundamental things which are essential to having healthy sexual self-esteem. It means developing personal autonomy and agency.
A takže já bych to doporučil všem, včetně mě, abychom vlastně, než vstoupíme do z těch tantrických kruhů, abychom skutečně se začali budovat svoji vlastní autonomii a taky autoritu v těch věcech, o kterých jsem mluvila. Yeah. No, ještě mě tam teda zaujala jedna věc. Mluvili jsi o špatných sexuálních návycích, nebo špatných sexuálních volbách. Mohl by si alespoň několik z nich vlastně vyjmenovat ty, který to jsou podle tebe vlastně? There was one thing which stayed in my mind. You mentioned a while ago wrong sexual choices. That people are making wrong sexual choices. Can you please say something around it? Like what is it? What kind of wrong sexual choices or bad sexual choices? Well, I think some of the unhealthy sexual choices that we make is because we don't have the ability to know what we want and what we don't want. And so therefore we say yes to things that we're either not ready for or we didn't want to experience in the first place. Takže právě děláme ty nezdravé sexuální volby, protože nevíme, co skutečně chceme a co skutečně potřebujeme. Nemáme ty hranice, neumíme říkat ne, když máme, nebo ano, když máme, a tak vlastně jdeme do něčeho, na co třeba nejsme ještě úplně připraveni. And people with low sexual self-esteem will often choose sexual partners that we're really not compatible with, and then wonder why we're unhappy or having experiences that don't really support our growth, our nurturing of our hearts. Takže lidé, kteří mají to nízké sexuální sebevědomí, tak si většinou vybírají partnery, které pro ně nejsou vhodné a kde vlastně nedochází v tom partnerském vztahu k tomu vyživování srdce. Hezký vyživování srdce. That's beautiful nurturing of the heart. Yeah, it's essential. I mean, that is one of the essential ingredients in having healthy sexual self-esteem, is that our sexuality nurtures our hearts, it nurtures our energy, and it expands consciousness. A to je vlastně ten základ, to jsou ty základy zdravého sexuálního sebevědomí, že ta sexualita vyživuje naše srdce, vyživuje naši energii a rozšiřuje naše vědomí. Hele, a kdybych skočila k ženám a k tělu, jo, protože vlastně prožíváme samozřejmě i skrze tělo, tak co je to, co zase pro sebe může udělat každá žena na světě? Nějaký první krok, něco, nevím, jestli cvičení, dech, nevím, prostě cokoliv, aby se vlastně více jakoby cítila v těle. So if I jump now to the bodies, because we are experiencing through the bodies, what is the first step or first easy thing, some practice, breath work, meditation, whatever, what the woman can do to feel herself more deeply? I think sitting still and breathing is the beginnings of everything to do with feeling and sensing ourselves. Sednout si do ticha a začít dýchat, tak to může být první krok, nebo je první krok vůbec k jakékoliv praxi cítění se a vnímání sám sebe. I think that, in this day and age, when I think back to before the internet and before mobile phones, most of the time we were just aware of ourselves. We weren't sitting in front of screens all the time. We were sitting quietly a lot of the time. Předtím, než vlastně začal internet, co si pamatuju, tak my jsme vlastně měli napojení na svoje tělo, protože jsme neseděli před tou obrazovkou pořád a prostě tím pádem jsme seděli často v tichu a byli si vědomi sami sebe. If we were sitting at a bus stop or a tram stop, we were just sitting there. We weren't sitting there like this, Když jsme čekali na autobus třeba, tak jsme nekoukali do mobilu, ale prostě jsme seděli v klidu a vnímali sami sebe. So I think returning to that sense of self, where we're just sitting, breathing, noticing without judgment is an essential foundational element in setting up our bodies to be open to exploring energy.
Takže vlastně ta úplně jednoduchá základní praxe, že sedím, jsem v klidu a dýchám, uvědomuji si svoje tělo, tak je vlastně opravdu ta nejjednodušší prazákladní praxe, jak vnímat svoji energii. I actually have a beautiful and very simple breathing meditation, and if you ever wanted me to, I'll be happy to come back and we could do maybe a live breathing meditation, and people could follow, participate in this gentle breathing meditation. Já mám vlastně jednu takovou nádhernou dechovou meditaci, která tohle právě dělá, navrací lidi do těla, takže když budeš chtít a někdy příště znova mě ještě pozvat, tak můžeme to udělat naživo a já provedu lidi touhletou meditací. Perfektní, určitě. Děkuju moc za nabídku. Great, of course we do it and I'm looking forward to. Great, happy to. Jo, budu rád. A když taky si tady Andrew zmínil vlastně potíže se sexualitou u mužů. Ty jsi odborník, já jsem někde zaslechla, že v podstatě až 40% mužů má potíže právě s erekcí nebo s nízkou hladinou testosteronu. Co se dá doporučit zase mužům, jakoby ten nejjednodušší základní krok? You mentioned problems with sexuality with men, for example, low levels of the testosterone or problem with ejaculation or premature ejaculation, all these things. What would you recommend to men, like how they should start to work with themselves to prevent these problems? Yeah, so for a lot of men that have premature ejaculation, they have very low sexual self-esteem. And they have a lot of fear in their body, a lot of insecurity in their bodies around their sexuality, around their self-image, around their identity as a sexual being. And so those men really need to do a lot of healing in their emotional realm. Hodně mužů, kteří vlastně zažívají tu předčasnou ejakulaci, tak mají hodně strachu v sobě. Ohledně toho, kým jsou, ohledně svého sebevědomí, právě i mají velmi nízké sebevědomí sexuální, jsou v napětí a tak dále a proto by měli vlastně začít dělat léčení ohledně tady těch strachů a té sebedůvěry sami v sebe. And they also usually have a lot of tension in their lower body area, in the pelvic area, in the abdominal area. And it can be really beneficial for them to receive de-armoring to get all of that physical tension released, because their unresolved emotional issues creates a lot of tension in the pelvic area, which then causes premature ejaculation to become this cycle. Takže protože oni mají, tyhle ty muži většinou mají nevyřešené nějaké emoční věci z minulosti, které se ukládají v té oblasti pánve nebo oblasti břicha, takže proto bych určitě doporučil taky to odzbrojování, protože aby se jim tam uvolnila energie. Yeah. Dobře. A Andrew, já se zeptám ještě, nebo zůstanu teda u mužů a u žen. A chci se zeptat, mám nějaký dojem ohledně vlastně fungování mužů a žen v těch tantrických komunitách, kdy vlastně mi přijde, že muži, kteří vstoupí na tu tantrickou cestu, tak následně vlastně by měli potíž nebo menší ochotu s tím učinit vlastně závazek k jedné ženě. Co si o to myslíš ty? Nebo je to, máš i ty takovej dojem, nebo jo, jak máš celosvětového vlastně měřítka? There is a question regarding tantric communities. My sense is that, for example, men in tantric communities they have really the problem with commitment to women, because they see they have like huge choice. It's like in the candy shop where they can choose this one, and there are these spiritual principles not to be attached and all these things. So they struggle or they don't want to be committed. Is that true? Do you have these experiences? And then they hurt women, therefore, with this. What is your sense around this? Yeah, this is a very important topic to talk about, I believe. Tohle je velmi důležité téma, o kterém by se mělo hovořit. And, for a long time, I was one of those people that really promoted this sort of polyamorous lifestyle.
A hodně dlouho já jsem to sám propagoval, ten polyamorický způsob života. And, you know, for a lot of us, the reason why we're promoting polyamory is because we're avoiding monogamy. A pro většinu z nás, nebo pro většinu těch lidí, kteří vlastně podporují polyamorii, tak je to vlastně způsob, jak se vyhnout monogamii. And, you know, we call it polyamory because it sounds beautiful, poly love, but in reality, most of us are just being polysexual, not polyamorous. My vlastně to nazýváme polyamorie, což je amor, je láska, takže jako několikanásobná láska, ale ve skutečnosti to nemá moc s láskou společného, je to, spíš bychom se měli nazývat se.xuální, to znamená, že máme mnoho sexuálních kontaktů. And so, unfortunately, a lot of us, including myself, for many years, were promoting this sort of polyamorous lifestyle, and that's more spiritual than being monogamous. My opinions about that have changed quite a lot over the last several years. Já jsem vlastně tu polyamorii taky propagovala hodně, protože jsem si myslela, že to má společného právě s tou spiritualitou, že to je ta spirituální cesta, se k nikomu nevázat, ale můj názor na to se změnil po těch letech, co dělám tuhle práci. And of course, even a lot of people that are promoting polyamory as being the solution to all of your life's problems, most of them are experiencing polyagony rather than polyamory. Takže hodně lidí, kteří si myslí, že ta polyamorie je řešením na spoustu problémů, tak většinou vlastně zažívají spíš polyagonii než polyamorii. Because unfortunately, we take our problems with us wherever we go. Bohužel všechny svoje problémy, kamkoliv jdeme, se bereme sebou. And so if you've had problems in past monogamous relationships, takže pokud jste měli problémy v minulých monogamních vztazích, and then you come to Tantra and become Mr. or Mrs. Polyamorous, pak přicházíš do tantrických kruhů a stáváš se paní nebo pánem polyamorikem. instead of having problems in one relationship, you now have problems in several relationships. Tak místo toho, že máš problémy v jednom vztahu, tak máš problémy v několika vztazích. And so, you know, I used to run what I now call teenage tantra retreats. Já jsem dřív pořádal tantrické retreaty pro teenagery. Because my retreats were very much focused on these big, powerful, peak, expanded orgasmic experiences. Já jsem hodně, ty moje retreaty v minulosti byly zaměřený na to, jak dosáhnout vlastně těch zkušeností multiorgasmických vrcholů. And for releasing our guilt, releasing our shame, becoming free, all of these types of things. Abychom se zbavili našeho studu, naší viny, kterou cítíme a všech těch negativních emocí. But I think what can very easily happen is that these profound experiences can just become entertainment. Ale co se může taky stát, takže může se stát, že tyhle vlastně veliký nebo hodně intenzivní zkušenosti se můžou stát jenom jako zábavnými zkušenostmi, takovou zábavou, za kterou se honíme. And people that have a lot of shame around their sexuality can very easily become shameless about their sexuality. Lidi, kteří vlastně se styděli za svoji sexualitu, tak se můžou přestat stydět. And whether we have a lot of shame around our sexuality or whether we're shameless around our sexuality, the same wounding, the same low sexual self-esteem is still there underneath both of those external behaviors. Ale ať už se za svoji sexualitu stydíme, nebo naopak se za ní vůbec nestydíme, tak to většinou má takový stejný kořen v nějakým emočním zranění, který je tam podobný u obou případů. So for me, the neo-tantric practices now are very much about how can we return to ourselves. Takže pro mě teďka ty praktiky neotantry nebo té nové tantry jsou hlavně o tom, jak se navrátit sami k sobě. How can we use our own sexual energy as a fuel for living in our daily life? Jak můžeme používat naší sexuální energii jako palivo pro to, abychom mohli žít kvalitně svůj každodenní život. Most people use mental willpower and caffeine to get themselves out of bed and do things during the day. They push themselves with adrenaline.
hodně lidí používá vůli a kofein k tomu, aby se tak jako prošli tím dnem, aby se nastartovali ten den a byli schopní mít sílu jim projít. Whereas we can learn how to cultivate and circulate our sexual energy, so that becomes our motivation throughout the day. That moves us to become creative in all of the different aspects of our lives. Ale my se můžeme naučit, jak pracovat se svojí sexuální energií, jak ji cirkulovat ve svém těle. A to nás bude motivovat do každodenního žití života a učiní nás mnohem víc tvořivými. And so, yes, sadly, myself and other people have promoted the tantric or the neo-tantric world in the West as being this place where we can free ourselves sexually. And although that does have its place sometimes, I think that the main focus of the work that we're doing as tantric facilitators, or at least what I'm trying to do nowadays, is to really bring the sexuality back home to self as a really sacred meditation. Takže zatímco jako spousta tantrických učitelů propaguje vlastně tady ten jakoby tantrický nevázaný život, a já jsem to taky dřív dělal, tak teďka vlastně cítím, že to, co já chci dělat a to, co možná by teď mělo se dostat do té tantry, je používat sexualitu jako posvátnou meditaci. You know, a few years ago, I decided to do what's called an accountability process. Před nějakým časem jsem se rozhodl, že projdu procesem zodpovědnosti za sebe. I found an organization that are professional mediators. Našel jsem organizaci, která vlastně je schopná to zprostředkovat. And I took responsibility for that immaturity and all of that stuff that I was just talking about before, any harm that I may have caused for people on retreats or in sessions. A já jsem si vlastně vzal zodpovědnost za všechno svoje nezralé chování, které jsem někdy vlastně jako zprostředkovával lidem, nebo které jsem přenášel na lidi na svých retreatech. And that was a really profound, deeply challenging and humbling and beautiful experience. A to byla opravdu nádherná zkušenost, zároveň to byla velká výzva, ale přistoupil jsem k tomu s velkou pokorou. And because I think this needs to be the focus of where the neo-tantra world is moving, is into very conscious sexuality, where accountability is an essential element, where returning to self is an essential element, rather than promoting this, you know, come to our retreats and free yourself sexually. Vlastně ta neotantra, nebo ta nová tantra by se měla podle mého posouvat tímhletím způsobem, nebo tímhletím směrem, kdy si bereme zodpovědnost sami za sebe, to za prvé, a za druhé, kde se vlastně učíme navracet se k sobě, místo toho, aby to byla taková ta pozvánka, pojď, přijďte a můžete být úplně osvobozený a vlastně jako mít tady sexuální spojení s kýmkoliv. No, musím říct, že je pro mě úplně krásný vlastně by zaznamenávat i ten vývoj a že to takhle vlastně Andrew reflektuje i tady právě v tom našem rozhovoru. Jo, že vlastně si jako představuju si, že být jako přední uznávaný odborník na sexualitu, tantrický milování, intimitu, ono samozřejmě na jednu stranu to zní krásně a na druhou stranu to přináší mě jako ohromný jako právě ohromnou zodpovědnost a strašně moc vlastně výzev pro toho člověka samotného, který vlastně... I can imagine. I can imagine that the teacher like you, who is teacher exactly in this field of sexuality, lovemaking, orgasms, like this kind of field, like brings really like a huge amount of the responsibility and inner maturity. And I really liked how you reflected on the evolution, on your evolution, and also on the evolution of the tantric field and tantric sphere. Yeah, it does come with a profound responsibility, and therefore we need to be also willing to be accountable at the same time. Takže ano, protože musíme být jakoby zodpovědní za to, co přinášíme těm lidem.
Je to hodně důležitý. You know, we're dealing with such a powerful, such a profound, such a beautiful energy in our sexuality. My vlastně, ta energie sexuální je tak mocná, tak silná, o které se tady bavíme. That it does really require the utmost respect, especially if we're going to be facilitating retreats for people. It requires 100% focus. A práce s touhletou energií vyžaduje opravdu obrovský respekt a zároveň 100% fokus, zaměření. A to byla právě jedna z mých vlastně jako namyšlených dalších otázek. A to je právě to, co by vlastně dneska, Andrew, díky všem těm svým bohatým zkušenostem, který má jako jich víc než přes 20 let vlastně pořádání kurzů, retreatů a tak dále. Co by vlastně poradil těm lidem, kteří v téhle oblasti taky chtějí pracovat, protože ono je to jako, samozřejmě, že to jako velmi lákavý. Jo? To znamená, a i vlastně, řekla bych, jakoby populární svým způsobem, nebo v České republice určitě. Jo? Takže vlastně, jaký rady by měl pro ty lidi, kteří vlastně chtějí vstoupit na tohle pole jako ti lektoři? What would you recommend to people who would like to become facilitators in this field from your over plus 20 years experience? What is important, because it seems very attractive to be a sexual body worker or facilitator in this field, but what would you recommend them when they want to start this path? Yeah, you know, trying to learn from my mistakes. Aby se učili smích. Jo, teda já jsem se učil ze svých. I think it's essential that we do a lot of work and a lot of healing around our own wounding. Je důležitý opravdu se zaobírat uzdravováním a léčením našich vlastních zranění. I think we need to get really great quality training, not just in tantric practices. Měli bychom vlastně projít určitými výcviky nejenom v té tantře, but also in how to facilitate in a trauma-informed way and how to integrate informed consent into all the aspects of the retreats that we run. Ale abychom dokázali taky facilitovat a pracovat s traumatem a abychom vlastně do všeho, co děláme, dávali vlastně tu cestu toho souhlasu, toho společného souhlasu, aby nikdo nešel do věcí, na který není připraven. Because it's not enough just to be able to activate people's energy and do all of these incredible things. We also need to be able to do it in a very conscious, inclusive and really grounded way. Nestačí jenom v lidech umět aktivovat energii, což je samozřejmě krásný, ale měli bychom to umět dělat vědomým způsobem a velmi uzemněným způsobem. And I also think it's really, really important to have a supervisor as well. Taky je důležitý mít nějakého supervizora. I've had a supervisor for, I think now about 3.5 years. Her name is Betty Martin and she's a very wise person. Já mám teďka supervizorku Betty Martin, s kterou pracuji už asi 3 roky a ona je velmi moudrá osoba. And she cares more about the truth than she does about hurting my feelings. A jí záleží na pravdě a ne na tom, jestli mi řekne něco, co zraní moje city. And so I think that we need to be constantly getting that reflection back, a healthy reflection, a grounded reflection, not just about how amazing we are, because when you facilitate retreats, that's often what you hear. But we also need to be getting that direct feedback from someone that understands our bullshit. We need to get the feedback around our shadow stuff because the shadow can very easily come out as a tantra facilitator. Měli bychom vlastně mít někoho, kdo nám dává opravdu upřímnou zpětnou vazbu ohledně toho, jak pracujeme, co na lidi přenášíme, ohledně toho, jak na tom jsme, nejenom, aby nás někdo chválil, což se většinou stává na těch workshopech, kde se tantru učíme, nebo tyhle věci učíme, ale abychom měli někoho, kdo taky umí vidět vlastně integrovaným způsobem naše stíny a pomáhá nám s nimi pracovat a posouvat se dopředu.
It's very easy to start taking as a facilitator rather than being there to serve and support and to give. Je to mnohem, sorry Andrew, can you repeat this please? It's very easy to start taking from others as a facilitator rather than being there to serve, to support and to give, which is what we're there to do, is facilitate. Potom je jednoduchý, když nemáme určitý věci zpracovaný, že jako facilitátor těch workshopů bereme si od těch lidí, místo toho, abychom tam byli ve službě, kdy dáváme. And so, of course, some other things that are also just as important is that we need to have healthy emotional and sexual relationships in our personal lives. Takže taky je důležitý, abychom v našem osobním životě měli zdravé vztahy. A to kolem sebe, s lidmi kolem sebe, těmi nejbližšími, a taky zdravé sexuální vztahy. And we also need to be aware of burnout. Taky si musíme být vědomi vyhoření, možnosti I was vyhoření. burnt out for many years, and of course one of the symptoms of being burnt out is that you're not aware that you're burnt out. Já jsem byl v tom módu vyhoření po mnoho let a ta věc je, že to nevíme vlastně, že jsme v tom vyhoření a pořád jedeme dál. And I think that, one more thing, if I can add it, is that we also need to be aware that if we're supporting people with their unresolved emotional issues, then we have to be aware that on some level our nervous system and our consciousness is taking on parts of that trauma. It's called secondary trauma. Tak je důležitý vědět, že když pracujeme s někým, kdo má nevyřešené nějaké traumatické záležitosti, tak naše vědomí na sebe bere část toho traumatu toho našeho klienta nebo našich klientů. And so we need to find ways to release that trauma from our own nervous system, or else it will build up over time and we'll end up becoming laden with trauma ourselves as facilitators. Takže musíme najít způsoby nebo mít způsoby, jak vlastně uvolňovat tyhle ty věci z našeho nervového systému, protože jinak potom se to v nás ukládá a pak budeme vlastně zaneseni tady těmi věcmi, které taky můžeme nazbírávat od ostatních. So there's lots of things we need to be aware of. Takže je tady hodně věcí, kterých bychom si měli být vědomi. A Andrew, ty jako fundovaná osoba, ty sám poskytuješ tu službu vlastně supervizora, třeba právě lidem v České republice je možný, aby s tebou pracovali? And Andrew, you, like a very experienced person, you yourself offer this supervising role. If someone in Czech Republic would like to use you as a supervisor, do you offer that? Yeah, I do. Yeah. Ano. I do it online. Dělám to online. Skvělý. A Andrew, taky jsem slyšela, že píšeš novou knihu, respektive, že už někde, že už brzo bude i u nás. A kdy to bude? A na co se v ní můžeme vlastně těšit? So you are soon coming to Czech Republic. So what will you be doing here? What we can be looking forward to when we want to meet you? Moni, ale... Yeah, sorry. Moni, jsou tam na knížku. Na knížku. Aha, ok. Já jsem si myslela, že... Tak a může odpovědět na tohle? Může odpovědět na tohle? Jasně. I'm coming to... I'll be in Praha at I think the last weekend in March. Budu v Praze poslední víkend v březnu. And I'll be doing a cacao dance, which is amazing and fun and a really good time. Budu dělat exotický tanec s kakaem, což je prostě úplně úžasná zábava, skvělá akce. We'll drink cacao, we'll dance in really beautiful, intuitive ways, and we'll do some breathing, move some energy in our bodies. Budeme tancovat intuitivním způsobem, budeme pracovat s energií v našich tělech a k tomu pít kakao. I'm also doing a talk about female and male sexuality that goes for, I think, 3 or 4 hours. Taky budu mluvit o mužské a ženské sexualitě, což bude
přednáška asi na 3 nebo 4 hodiny. And then I'll be running a 1 or 6.5 day women's practitioner training to become tantric body dearmoring practitioners. A potom budu týden mít retreat pro ženy, kteří se chtějí stát právě facilitátory nebo praktikanty tady toho tantrického odzbrojování těla. Now that's a 3-week program over several months, and the first week is at the end of March this year. A to je vlastně jakoby program na několik měsíců a začíná to vlastně na konci března. So women may come to that because they want to be practitioners, or they might already be a practitioner and want to learn the dearmoring. Takže tam přicházejí ženy, kteří buď to se chtějí stát těmi praktikanty tady toho systému, nebo už jsou, někde pracují jako facilitátoři tantry a chtějí si rozšířit svoje znalosti. And sometimes other women come along to that event not because they want to be a practitioner, but they just want to go through that experience with other women. Ale některé ženy nechtějí se stát vlastně profesionálními pracovnicemi jako v té oblasti tantry, ale chtějí projít tady tou zkušeností s ostatními ženami. And then straight after that, I'm running a tantric full body energy orgasm retreat, which I think goes for 6 days or 7 days. Potom mám hnedka 7 dní retreat tantrický celotělový orgasmus. And we'll be doing a lot of dancing, a lot of breathing, a lot of energy orgasm sessions, cacao dance, sananga. Bude hodně tancování, hodně práce s energií, kakao, sananga, budeme používat tyhle medicíny. Hodně. And then straight after that, I'm running a men's retreat, which I think is 4.5 days. A potom hnedka potom budu mít retreat pro muže, ten je asi na 4,5 dny. Which is always a beautiful experience to share 4.5 days with a group of men, and we'll dance and we'll do all different types of beautiful practices for men. To je vždycky nádherný čas jenom pro muže, kdy tancujeme a děláme spoustu dalších nádherných praxí, jenom právě mezi muži. So there is the question which Bara asked before, but I changed it a little bit because the original question was about your book, because you are writing a book. And Yes. And Bara, she wanted to know the details about when it is going to be released and when we can buy it. Yeah, I'm literally working night and day trying to get it finished before I come to Czech in March. Teďka pracuji na knize už nějakou dobu a snažím se opravdu teďka pracuji dnem i nocí, abych dokončil tu knihu, než přijedu na konci března do Prahy. I'm a little tired. I didn't go to bed until 1:30 last night, and I started working again at 7:30 this morning on the book. Jsem trošku unavený, protože jsem šel spát v 1:30 a hnedka jsem začal zase v 7 znovu na tom pracovat. So it's called Demystifying Female Genitalia. Nazývá se to demystifikace ženských genitálí. And the book is a confluence of talking about the history of female sexuality. A je to vlastně taková jako kombinace toho, že mluvím o historii ženské sexuality. And an anatomy textbook. So I'm really exploring deeply into the physical aspects of the clitoris. A potom je to taková jako anatomická příručka, kdy do hloubky prozkoumávám části ženských genitálií jako klitoris. The female prostate, believe it or not, women have a prostate. Ženská prostata, věřte tomu nebo ne, ženy mají prostatu. The G-spot, what the hell is this thing that everyone talks about? Bod G, co to vlastně je, co to sakra je tato věc, o které všichni mluví. And I also totally demystify female ejaculation and squirting. A také totálně demystifikuju vlastně ženskou ejakulaci a ženský výstřik. So there's about 100 illustrations and photographs in the book. V knize je zhruba 100 ilustrací a fotografií. And it's about, I think it's 60,000 words in total, so it's quite a book.
60 what? 60,000 Words. words. Sorry. A je to zhruba 60 000 slov, takže je to docela rozsáhlá kniha. So yeah, like I say, it's I'm doing everything I can to have it translated into Czech and printed before I make it to Czech at the end of March, and you'll know about it when it's ready. Bylo fakt skvělý, kdyby se mi to podařilo to nechat přeložit a vytisknout do té doby, než přijedu do Čech na konci března, tak určitě se o tom dozvíte všichni. No tak držíme palce a přejeme moc štěstí, aby tohleto přání vyšlo. Takže cross fingers that this wish will come true. Yeah. This intention, deadline. Yeah, it's being translated into Czech right now. The English version is done. Now we've just got to I mean, it's quite a job to translate 100 illustrations, you know, because there's lots of words to translate. But anyway, it's happening. Anglicky už je to dokončený, ale teď jsme ve fázi příprav toho, nebo těch překladů. Není to jednoduchý překládat všechny ty obrázky, je tam hodně slov. No tak moc se těšíme na Andrewa v březnu a prosím tě, řekni mu, že mám na něj ještě tak asi 815 otázek, nicméně dnešní čas, respektive ten čas rychle běží, takže dnešní rozhovor se nám blíží ke konci, tak doufám, že mi je zodpoví v průběhu těch dalších rozhovorů a že se zároveň moc těším i na tu meditaci vlastně dechovou na příště. So I have so many other questions for you, but like this time we are coming to end. So I'm very much looking forward to have you another times, maybe for this breath meditation or maybe for answering other questions which I have. So yeah, thank you. So yeah, totally welcome another time in this. Yeah, I'm happy to call this part 1, and I'm happy to come back and we can talk about more important topics, and we can also do the breathing meditation if you like. I'm happy to do that. Takže příště můžeme se bavit o dalších důležitých tématech a udělat tu dechovou meditaci, takže jsem otevřený tomu, aby jsme to udělali. Výborně, děkuju moc a děkuju i za všechny posluchače těším se prostě na příště. Thank you so much. Thank you to all listeners who are here and listening to this and looking forward to meet you next time. Thank you. Velmi děkuju. Ahojky. Ahojky.